teď má na starší automobil značky Škoda, mají tam dva Novotnický na Radlotavou, pravidelně jezdí taky na naše akce. Tento automobil mimochodem vyhrál několikrát na naší akci, ale i na jiných akcích soutěží elegance, protože opravdu ve špičkovém stavu krásně zrenovovaný a jsme moc rádi, že vás tady na naší akci máme. Šťastnou cestu, dobře dojeďte. Yeah.